Odchod krtek. V pořádku, odchod. Patuješ dál, jo, na další jamce. Ano. Odchod krtek. Po krtkovi se smíš vrátit na patink, jo? Odchod v pořádku. Dostal šanci. A jdi patovat, Basty, jo? Basty byl v pořádku. Vždyť jsi mu dal šanci. Jdi patovat. V pořádku, jdi patovat. Vy ostatní, co jdete později, tak už jste to několikrát viděli. Přizpůsobte se situaci. Krtek, odchod. Pat musí dostat šanci, miláčkové. Fantazie, zatleskáme, děkujeme. Právě si vyhrála první flight. Výborně, dostal šanci, dala jsi mu šanci pokračovat v patování. Dostal šanci, jenom pozor, přestaň se tam zvedat rychlejc, potřebuješ ten patr, aby udeřil míček uprostřed, nikoli špičkou či patkou, jo? V pořádku, odchod. Hezká šance. Fantazie, vyhrál si druhý flight. Výborně, vyhrál si třetí flight.